Ne, ještě kousek. Ještě kousíček. To je ono. Zelený. Jo. Červený. A jsou zelený. A kulový. Tak jo, stojíš. A 7. To je 9. No co to je tohleto? Tomu vy říkáte připravený peklo? Přestaňte hrát ty karty, když s váma mluvím! Ani oheň pod kotlem nemáte zapálený? Mikuláš se blíží a vy nemáte zavěšený ani jeden řetěz. Počkej, však je ještě čas a teď mi karta jde. Jakže je spousta času? Co pak vy nevíte, že tady na zemi čas plyne rychlejc? Jeden den v pekle je celý rok tady. Už 4. prosince nám sem přijdou děti, aby jsme se jim podívali na jejich záznamy v pekelné knize říchu. A co si o nás pomyslej, když vás uviděj tady, jak mastíte karty? Já vám dám spoustu času. Koukejte začít makat. A neděláte peklu ostudu. Pui. Potvory jedny líný.